Dobrý. Ahoj. Ahoj. Takže. Takže 30 stupňů. Ne, ale zdá se to tak. No, kolik tak může být? Jdeme měřit. To se takhle měří. Takhle se měří vítr, ty debile. Já. Tak co děláš? No prostě ne, ale hodně sluníčko, prostě nikde mráček, bez vadí. Žádný mráček, jenom sluníčko. Tam hovnou vidět. Mama. A fakt jako to svítí úplně do ksichtu. A tady mrňata hrajou fotbal. Je tam i Ungr, je tam i Denis. Bohužel Kostya chybí a Frýča tam taky chybí. Zrovna ty nejhezčí. No. Co ještě? Nevím. Ještě jsem něco chtěla ty říct. Chtěla no, čím začít? Ale dělej, mám jenom 4 minuty. To je jedno, čím mám začít? Tak kolikátýho to Zpívá bylo? chemie? Chemie. Hej, dělej, už mě bolí. Jo, dobrý, počkej chvíli. Já musím najít, kdy to bylo. Au. Asi 26. Ne, nebylo to 26. To bude 28. 28.3. V 10.24. Jo, 10.24. Tak si to klidně můžeš najít. Já se tak nerada omlouvám. Dobře, chci se omluvit. Mám říct komu? To by bylo docela dobrý. Dobře, omlouvám se Míšovi, do Dašic, Junčovi malýmu. No, on není moc malý. Ne, ale omlouvám se mu, že jsem mu neodepisovala, že jsem nemohla na iSchvál. Hej, to nebylo na schvál, to nebylo na schvál. To nebylo na schvál. Nebylo. Ne, ale já nemůžu na internet a kredit nemám, takže jsem nemohla... Že má blbý známky, je to jelito. Ne, nejsem. A prostě se omlouvám a chci, aby si to měl takhle veřejně, protože jsi říkal, že by se ti to strašně moc líbilo. Takže myslím, že stačí. Ne? Já nevím, co bych ještě k němu jako mohla říct, jako že by si někdy mohl přijet, jo? Ne, to jako, že si neslyšel. Ne, to ne. To si neslyšel. Dobrý, ještě minuta. Ještě minuta. No a aby si viděl, že prostě, jak to mám říct? Že mi není lhostejný. Že na něm záleží. Jo, strašně mi na tobě záleží. Ne, to... Já vím. Ne, to není k smíchu, já to myslím vážně. A že tě mám takhle moc ráda, i když jsem tě viděla třikrát. Takhle moc, strašně. Takhle moc. Takhle moc, strašně moc ráda. Stačí, ne? Jo, tak se rozloučíme. Tak ahoj. Ahoj.